Takže nazdar lidi, tady Zoidy po pokračování Let's Play z Outlastu u úkolu nahodit zpátky elektřinu v tomhle blázinci. Skončili jsme, když mi tady hodně legisí veselý pán. Doufám, že ho znovu nepotkáme. Doufám, že asi, takhle ty pár jsem to asi nahodil. Já to doufám. A, ah, tady máme. Musíme se mu zdrnout. Tam se schováme. Kámele. Tak, no, teďka to schováme. Ne, to schováme, to se... Jo, pojď. A sem nemůžeš. Kam šel jsi ty, hajzle? Teďko se šlo tak málo? Schovat se jen sem? No, každopádně ty dvě pumpy už jsem nahodil. Takže to vypadá, že... Znovu... Ne, nesvítíme. A, nebo jo? Tak teďka si nejsem jistý. Jestli jsem to nahodil, nebo nenahodil. Možná bych měl ještě jít dolů a zrovna tam ten hlavní generátor. To mě taky mohlo nápadnout. Takže se budeme podívat zpátky s tím veselým pánem. Půjdem potichoučku, potichoučku. Uvidíme, jestli tam bude. No, tam 100% bude. Tady to musím všechno zapnout. Jo, že to jsem udělal. To jsem udělal. Teď co máš? Za problém! Tahle bomba je zeplá. No, dobrý, pusím tomu. Pusím tomu, já jsem... Já jsem vysátér, ty vole. Já jsem tady byla bomba. Prosím, ne. Tady byl já bomba. Tak, a druhá bomba je taky zemřela. Právě jsem... Umřel. Což vůbec není fajn. Jak se mi to našte. Vůbec nevím, kde je chyba v Matrixu. Zapal jsem ohledně pumpy. Tam si dáme restart generator in the basement. Jo, že restart generator basement. Jen co mám tu. No, že tady není, kdo jsem tady. Kdo se neptej, kdo se. Já to nevím, asi jde, ale podle mě ten generátor tady tohle. Asi má dvou pumpami, už jsem to udělal, takže bych měl najít nějaký generátor. Jo, aha, to jsem od začátku, jo, takže první ty dvě pumpy. Jednu tady. Jedna pumpa funguje. Jo, ta se dá schovat. To to potom využiju. A druhá pumpa... Je. Tady. Skončí zavřu. Tak, možná ještě bych měl něco někde pošmědit. Ale moje potřebuju! Kurva, to mě co se nevychytal. Ať do prdele toho. Skláme se na té postele, tam ještě nenáde. Oh, skláme se na postele. Jo, skláme se do postele, to je chytrý. Aha, to nebylo chytrý. Tak to nebylo vůbec chytrý. Jako teda, nevím, co jsem od toho čekal. Tak. Co můžu tady ještě udělat? Tady na mě nemůžeš, ty to je... To posral mě na mě, že? Ne, to je na to. Tak teďka budu asi chvilku...
hledat toho pána generátora. Musíš se nějak proběhnout. Na to do toho vzpět. Tak jsem si dobil, tady je to. Vůbec neduším, kam by měl jít. Já tu nejsem. Nejsem tady. Pojď sem, ruchy, já tu byl nejsem. Generátor. Ne, to je ruchy, co to je. Tak mi řekněte, co mám dělat. Poraďte mi. To nemůžu počítat tady to ve středu. To už jsem udělal, to už jsem udělal. No tak. Já tu nejsem. Tak si asi dáme zase na chvilku pauzu a já se pokusím zjistit, kde mám sakra najít ten blbej generátor. Takže po hodinách pátrání se mi podařilo zjistit, kde Nandu ještě jednu píčovinku k tomu, abych mohl hlavnou generátor. Ale mezi mnou a ní je jeden malinký problém a to je tenhle prasečí ksicht, který mě tady všude hledá a já se pokusím kolem něho potichoušku proplížit a dostat se tam, kam potřebuju. Takže si chvilku počkáme, než se uráčí odejít. Zatímco já jsem tady schovaný, opět ve skřínce. Ty skříně tady mají všude, jak jsem si všiml. Tak doufám, že už bude pryč. Pokud ne, tak to bude sranda. Teď se tady pomalinku vydáme ven. Takže ne. Ještě nikam nepůjdem. A kurva. To jsem tady. Já jsem geniální! To se mi říká, že mě možná viděl, ale budu doufat, že ne. Takže k tomu generátoru se dostaneme, když půjdeme tudma. Co to je mě? Vypadá to, že mě nesleduje. Takže ještě tady. V téhle místnosti už by to mělo být. Přesně jak jsem předpovídal. Tak, a teďka se ještě musíme dostat úplně zpátky. Co tam svítí? Neříkej mi, že to je on. Neříkej mi, že je to on. A já zkusím proběhnout. Protože... Trafet veselý. Nemůžu tady tu pumpu. Ne. Teďka se pokusím stejně rychle, to jsem přišel odejít. Ale mě mi nechybil. Jdu správně, řekni mi, jdu správně. Tak, jdou rou. Nahoru. A jsem z toho venku. Pane bože, díky. Díky, pane. Nechodem, prosím. A jsme venku. Chuj. Celkem dobrá mise. A teď. Jsme otevřeli asi tyhle dveře. Nebo taky ne. Protože mi tady všude valí ty lidský těla. Co se mám dělat? Mě snad žerou nebo co? Tady jsou nějaký mouky. Takže bychom se měli dostat do security control, kde otevřeme hlavní dveře.
se podíváme na záchod. Tady jasně Kainská měla velkou menstruaci. Aaaa! Witness. Nebo se dívat, co bude? Chuj, ale. To mi po sebe splachujte lidi. Takže main security by měl být někde tady. Předpokládám. Tak asi na druhé straně. Hele, nebyly tyhle dveře nadou předtím otevřený? Jsem tam šel. Poprvé. Jo, takže jo, možná to tam. Jak se potkali toho veselýho špikunka. Tady klávesnice. Já jsem si podříkla, proč svítí. Co se děje, co se děje, co se děje? Ne! Ty to nemyslíš vážně. I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. But you can't. Mě to jakože ukazuješ, ty kokotu, to je jasný. There's so much yet for you to witness. A čistě si zuby, ty hovala, smrti si zuby, fuj, máš celý ty jdu po celým ksichtě. Can you? Ty vole, co je? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. No? The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you. Jo? Dobře. Dobře, no a... Kde se teďka probudím? Teďka jsem se nasral, protože jsem se s tím sral jak debil. A když už jsem u něčeho, tak... No, uvidíme. Každopádně to bude zajímavé. Velmi zajímavé. Načítej, už se nemůžu dočkat, protože potřebuju vidět, co se se mnou sakra stane. Tudum, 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 tudum. Tudum, tudum, tudum. Tak. Já jsem se probral. Jako po opici. Zavřený v celé. Paráda. Hlavně, že kameru mám pořád. Rest in peace. Odpočívej v pokoji. Odpočívej v pokoji. Odpočívej v pokoji. Ah! Vole. A to je to fakt? Mě to jen tak pustil? Co? Tady ty pár fakt srandovně. Co? To jsem nestihl, haha, neblíkali jste mě. Dve, co se tady udělal? Co se tady nechal za bordel? Maybe Father Martin's man. Maybe. He looks nervous. I would like to kill him. As would I. The preacher asked us not to. It would be not here. We give him a running start. There's an idea. You look like you've seen a ghost. Hey, tebe z nikama znám, to jsem jenom viděl. They'll tell you it's fine. Jsi ten, co mi skočil. It's not. They were. A teď mě to je trošku podivný, jsem tady jako... Tady jsem jim... Já jsem si lehal. Co? Ah! Ty vole, ty! Jsi ale hnusnej! Kam se fakt lehl? A já bych rád... Rád bych se studma dostal pryč.
ale nemám ani tušení, kam bych měl jít. Tady taky něco bude asi. Bav! No. Tady jsem nebyl. Tak se mrkneme do svých úkolů. Úkoly nemám žádný. Takže to vypadá, že se tady asi seknu dlouhou dobu. A co vy dva naháči, že byste mi třeba otevřeli dveře nebo tak? Nic. By se tam se nějak mohl dostat nebo? Ne, nic. Což toho baro. Nevypadá moc zdravě. Chceš ven? Ne. Dobrý. Tohle je moje to. Moje celá. Tady by třeba něco, no tak mi tam puste už. Nevím, co mám dělat. Nevím, co mám dělat. Zkusím zmlátit nějakého toho vězně. No taky ne. Kdo tady jako musím být? Když se nějak posunu v ději. Schovat se nebudu. A zmenšit pět roz vody, to je fajn. Tak. A já si myslím, že tahle část... Ty vole, co... Ty vole, nech toho! No... No, myslím si, že tady si to asi střihnu. Tak jsem konečně našel cestu ven. Byla v jedné scéně, jak jsem očekával. Tak se pokusíme dostat. Kurva! Ty jsi ale pěkně hnusnej. A ty jsi bys ho mohl nechat na pokoju, ne? Což já nic neříkám, že máš jak kanibalismus je dobrý. Kdo je sick? On nebo ty vole? Podle mě to není potřeba. Ej, jak se vám musím někdo dostat, jestli jsi taky potřeba na tom člověkovi výborný, ne? Tak ne, dobře, sorry. Je to světlo, jo, je to světlo. Já? No já ti otevřu, to není problém. No taky ne, no. Ale já bych ti otevřel, jako to se nemyslí, že ne, já jsem hajzl. Tyra, tady někdo pořádně řádil. Tak to je zase tudma, doufám, že se dostanu dál než on. Tak to mi neříkej, já tam pokoukám tě nahých chlapů. To teda ne. Tak jenom let, čas můžu to být. To bude trvat. Jsme tady, jsme tady. Tepas, kde jsi byl naháč? Co? Tak ti otevřu. Jsi strašný, strašný. No, tady to je pas na to mě. Užívaj si to tady, vole. Tak budu sledovat. Budu sledovat krvavé stopy. Co je to, co se děje? Aha, to je dobrý, to je dezinfekce. Dezinfekce. Baterka. To je taky hodně normální, že se tady všude valí baterky. Někdo přijde, to cítím. Že tady se ty krávy stopí, tak musím sledovat. Tak půjdeme ještě výš. Někdo tu má asi problém. Co?
Is that down, down the drain. Double cream. Kdyby si dal nosku a double cream. Down the drain. Down the drain. A mi dolů? Drain. Down the drain. Ah, ne, to je. No tak jako já půjdu, to není problém. Černýma! A zkusíme to, víte? No tak jen, tady to bude bolet. Tady to, teď už, teď to, jo, že to je, tě, já jsem to mi říkat nemusíš, ty vole. Se tady dělali experimenty a rituály, to jde každému. Chceš jim poradit, jak se dostat pryč? Teda najít toho typka, který musím sledovat. Co? Neho být, ty vole! Já ho kvěl na pokoju, ti říkám. On jako ještě žil? Co je dobrý v klidu, promiň. Ty vole, ty strašný nervák. Co jsem ti udělal? No a však jo, dobrý v klidu, já jsem udělám prdel z tebe. Já tě tady pomalinku obejdu, jo, ty ksichte, prasečí. Vezmu si baterku. To nikomu chybět nebude. Tady něco bylo, tady něco bylo, ne? Ne, dobrý. V klidu, já jdu jenom kolem, jo? Jenom procházím. Security. No. Když tam něco vyleze, tak mě fakt je... Ah! No, dobrý. Ej, v klidu, jo? Já jsem kamarád, jo? Jsem kamarád. No tak. Hodnej ksichtík. Ej, do piče, ty. Jdej se mnou. Co ty? Co jsem ti udělal? Já na pokoju. No tak, dostal jsem se tak daleko, proč jsi mě zabil? Proč? Tak jo, hodíme tady fotku. Dolů. Tady. Jo, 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 to už jsi mi říkal. Takže budma, chytlíte. To se nepůjde, tak rozkočíme to. Jo, tady je ten zabiják. Teda dubínek jsem chtěl říct. Tak jo. A tady teda doufám, že to vyjde. Tak. A co děláme to dělat? Chcete mi, co mám tady kolem tamhle muset dělat, prdele. Matko jsem nějaký tlačítko. A teď drhám. Ale moc to, to se to nezdělo. Tak tohle mě začíná celkem pěkně srát. Tak jsme v další místnosti, dostal jsem se, že tam ty dva veselý chlápky, který si mi chtěli podat buškama. No já jsem se nedal. Co se tě naháči? Mě zajímalo, co jim jde. Jo, však to vám věřím, jste v pohodě, když jste naháči, to je fajn. Vypadá tady Ukrajinci, ty vole. Proč Ukrajincům neměli zmít? Tak zde asi někam musím jít. Akorát na kterou stranu? Jo, tady, tady mám. Za naháčama. Na nuda část psychiny. To ne, jakože by tam byla nuda.
jen tam jsou všichni nahatí. Taky mi tady mohli to okno otevřít, že? No, otevřít to zbytek nahoru. Kde jsou ti naháči? Tyko? Kam ti naháči šli? Se tady jenom prozlíneme. Jen se tady rychle prozlínu. Tady nahoru něco. No, ty spíš v práci? Jak si to dovoluje spát v práci, no tak. Sakra, tady pošlu odbory. Tak, tady šupnu rychle. No, to nevím. Turma nebo? Aba ještě turma. No, to jde u šipku. A mrtví policajty. Když nevíte kam mají, tak sledujte vždycky mrtví policajty. Já tyhle dveře potřebují kartičku. Tak je mi jasný kam půjdu. Do té největší a nejděsivější tmy. To bude nejlepší, to znamená. Lidě. Jo, ne! To je to velký tlustý prase! Pane bože, to mi nenade. O, ale už je po mně. Karta! Mám kartu, rychle pryč! Rychle! Pane bože! Mám kartu! Tam něco bude! Dobrý. Exit. Takže musím zdrhnout přes sprchy. Doufám, že mi tam nespadne mýdlo. Jo? Dobrý, já... Ty vole, co jsem ti udělal? Co jsem ti takhle udělal? Teď po těch naháčů nic nemám. Naháče rád? Občas. Holky. Tak jo. Vidíme. Tak to vypadá, že asi... Kdy to proběhnu? Počítám. Byl hodně úplně nápad to proběhnout. Jsem ztratil hlavu z toho. Tak jo, ale já to vyřeším. Já se schovám. Počkám až pronde. Teda nevím, kam se mám schovat. Ani nevím, co by tě mě najednou má. Asi z toho okna, ne? Musím se schovat. Tak to pomůžu. Doufám, že... Ho nikde nepotkám. Když bych ho potkal, tak by si asi vážně posral strach. To vypadá jako strachy. Jo, to budou strachy. Tady se hodně sprchuje. Letnu se ničeho. Baterka. Sakra, tady jsem mám se zaspat. Jo, tady jsem už byl. Tady jsem už byl. Prase! No nebože, co se děje? Jo, Onem. Já se prostě neletnu! Čo? Není napadlo jenom prase! To kurva? Tvoj kurva?
A už jsem zase pěkně v prdeli. O! Tak tady skončili všichni moji kamarádi. Tady se mi nelíbí. Tady se mi ani trošku nelíbí. Co to je? To je prase? Ježišmarja. Tady jsem tady. Nejsem tady. Tady nikdo není. No do prdele, to je zajímavý. Tak tohle bude ještě zajímavý. Ha! Prase! Tak to... rychle jdu nahoru. To si nejde být! Teď nikdo není! Teď nikdo není! Teď nikdo není! Tak to ne! To ne! A já myslím, že tady pod tou postelí dneska asi hodně dlouho skejsnu. Myslím, že se ani nebudu snažit dostat se pryč. Já se tady v tomhle pokoju zavřu a strávím tady pěkný kousek svého života. Ale ne, nemůžu být srap. Kam bychom se podostali? Já ho pořád slyším. Ne, on jde sem. Nebože, on jde sem. Tady je učitma. Já se nebudu dívat. Co nevidíš, tě neublíží. Co nevidíš, tě neublíží. Já se natočím se. Neotočím se. Neotočím se. Neotočím se. Běž pryč. Běž pryč. Běž sakra kurva pryč. Není tam. Řekněte mi, že tam není. To opravdu slyším. On tam prostě není. Bože, on tady fakt není. Tady končí veškerá sranda. On byl někde tady v té místnosti, já to úplně tušu. Tady taky není. Jo, pořád někde slyším, to není fér. Chci být hluchej. Slepej. Nelíp mrtvej. To je nějaká podělaná postava z prasatka Pepiny, ty vole. Jo? Svíči oči, oči. Teď mi taky nenadé. Teď mě určitě nenadé. Tady úplně trošku budu. Ty vole, tady to je prak malá očička. Dobrý opeček. Kde seš? No tak. Co nahoru?
Inde. Máš hlad? Jestli máš hlad, tak mě nepochodíš. Tudy asi ne. Pane bože, řekněte mi kam sakra jít. Počkej, prase je všude. Kdyby ho nějak odlákala, uzla nahodila. Nebo chodit od celé k celé. To není malé. Dobrý. Nebo že úplně za té nejdech z té hry, nebo to je to tu. Jdeš nahoru. Tady nic nenáneš. Tady vadě nic není. Měl bych to proběhnout. A nebo taky ne. Zůstaň tam, kde jsi. A já půjdu, jo? Říkaj se zůstaň! Neposlouchaj, jsi slabivý pašík. Tak. Teď se pokusíme dostat zase kousek dál. Pokusíme se dostat sem. Tady už někdo je, no nevadí. Fuj. Tohle bude takový nadíl. Taková stealth akcička, jak z Metal Gear Solidu. Tak zajímalo by to. Kdyby aspoň viděl, kam ty kašel. Ale každopádně ho slyším. Tady není. A tady nikde není. No já myslím, že tady z téhle krásné cely jsme tři kamarádi, se s váma rozloučím dnešní let's play. A nevím kdy, ale rozhodně si dáme další let's play, kde se dostaneme kolem tady toho pašíka. Tak se mějte lidi a zatím. Ciao.